Skvělý, teď trochu lituju, že jsem se svým tolkem na řadě zrovna teď, když skala dostala takovým způsobem intro. Tak já teda jsem nějaký zapálený skalista, skalou experimentuju, takže bych tě rád prezentoval nějaký svůj maličký soukromý projektík. Taková spíš jako legrační aplikace. V podstatě jde o to, že tak nějak mám osobní zájem prostě učit se cizí jazyky, baví mě to a když jsem se jako vrátil po dlouhé době do Čech, tak jsem jako si říkal, udělej si čas na to, co tě baví a neměl jsem tak úplně jako čas chodit na nějaké jazykové školy nebo tak, tak jsem prostě koukal na různé online kurzy a zkoušel jsem si různé aplikace, které by člověka měl rozmluvit, uvést do nové řeči a tak dál a zjistil jsem si, že nefungují moc dobře, že se omezují na nějakou množinu prostě gramatických cvičení, poměrně jako trivialit, který si člověk může úplně v pohodě prostě nastudovat z nějaké knížky. Takže jsem se trošku kouknul pod pokličku, jak to vlastně celé funguje a objevil jsem tady tu úžasnou věc, samostatný vědní obor NLP, o kterém, jak se zdá, jako vy všichni dost víte, já o něm vím velmi málo. Takže jsem samozřejmě zjistil, že to je jednak úžasná věc, že v tom je napsaných spousta knihoven, převážně v Pythonu, a že samozřejmě to má jako obrovské praktické užití. Jo? Od analýzy nějakých feedů na Twitteru po hru pravda, lež, a ne prostě fake news, až po nějaké uplatnění v medicíně, o tom nechci vůbec polemizovat, ale mluví se tam o nějaké prostě, nějaké diagnoze, o nemocnění a tak dále, takže velmi široké uplatnění. Samozřejmě, jelikož já jsem jako typický vývojář a vždycky jako zvažu ten trade-off mezi čtením knížek a zkoušením si věcí v praxi, spíš se přikláním k tomu napsat si nějakou aplikaci, že mi to umožní prostě líp pochopit ten problém. Takže samozřejmě jsem začal s nějakým vývojem, používal jsem nějaké knihovny v Pythonu, napsal jsem si svého prvního multijazykového chatbota a zjistil jsem, že to nebylo úplně tak těžký a samozřejmě jsem jako narazil na to, jako proč to není tak těžký, proč vlastně se peru jenom s tím vývojářským nastavením prostě toho projektu a nemusím zkoumat vlastně, co je pod pokličkou, jak vlastně probíhá analýza toho textu. Chtěl jsem vidět víc, protože samozřejmě to gro je jinde, to není v tom, jak vy si napíšete tu aplikaci, ale vlastně co ty knihovny vevnitř interně umí. O tom ten talk dneska není, ale jenom bych chtěl jako říct, že to je daleko důležitější než psaní nějakých aplikací. Takže pak jsem samozřejmě šel dál a našel jsem něco v Javě, protože tam je trošku bližší. Bylo to výrazně méně. A jelikož shodou okolností zrovna v té době jsem se jako začal víc zabývat skalou a funkcionálním programováním, tak jsem si prostě říkal, OK, tak spojíme příjemné s užitečným, naučím se dvě věci zaraz, trochu tu skalu a třeba proniknu do toho NLP. Samozřejmě, že jsem věděl o Sparku a tak dále a nechtěl jsem si jako doma stavit vlastní cluster a tak. Takže říkal jsem si, prostě napíšu nějaký skalovský rapper. No, než jsem k tomu všem došel, tak jsem pochopitelně si ty knihovny vyzkoušel, jestli to má vůbec smysl a zaplať pánbůh jsem jako našel nějaký problémy, což tý Javě není až tak těžký. Prostě vyjazovalo to různý na on-point exception a bylo jako lehký přetít spole a tak. Takže jsem si říkal, dobrý, jdu do toho. No a tady je vlastně příklad toho, jak taková OpenNLP javovská API vypadá v praxi. To, že to je ošklivý, to není problém vůbec té knihovny, to je problém mojí prezentace, ale chtěl jsem jenom třeba říct, že to je prostě, to je nějaký jednoduchý test, kde je vidět, že to vyhazuje výjimku, čte se tam prostě nějaký file z file systému, což taky může jako dopadnout nedobře. A když to všechno povede, tak možná vám to dá nějaký model, který ve finále prostě bude nějaký triviální pole, který v tomhle případě zrovna jako vyhledává objekt typu osoba v nějakém textu a indexuje to, kde v tom textu se to nachází. Což je fajn, což je přesně to, co potřebujete. Ale je to docela dost low level, když člověk chce postavit nějakou rozumnou datovou pipeline a zasadit ji třeba do nějakého streamingu. Takže jsem si kolem to napsal skalský rapper, který je teda v tuto chvíli velmi jako triviální, velmi tenkej. Dělá to, že vlastně obaluje exceptiony do nějakých konstruktů, kterým se říká ve skale try nebo option. Try vám prostě vrátí buď úspěch nebo fail nějakým rozumným způsobem. A vy to můžete třeba zalogovat a dát do metrik a tak dál. Obalil jsem tu práci s tím file systémem vůbec s externím světem do nějakého osvědčeného patternu, kterému se říká takhle final,
nechtěl po mně, abych vám ho vysvětlil, myslím, že tam ten obrázek tak trošku jako nastíní, o co jde, že vlastně vy ten vnější svět, který nekontrolujete, tak nějak trošku jakoby uzavřete do nějakého svého vlastního světa, ve kterém jste schopný dosáhnout nějaký míry kontroly. No a rozhodl jsem se k tomu přidat nějaké vlastní API, které vycházelo jako z mého omezeného porozumění tomu, jak NLP funguje, jak ta analýza, jak ty procesní kroky jdou za sebou a co vlastně může jít sekvenčně a co se nechá paralyzovat. A z toho mi vyšlo něco takového, je to takový první prototyp, myslím, že vypadá ještě hůř než to javovský API. Ale v podstatě jde o to, že to, čemu já říkám jako pracovní pipeline, tak tam úplně nahoře ten modul, tak je vidět, že to je jakoby obecná komponenta, která se v tuto chvíli rozhodla, že bude pracovat nad OpenNLP implementací a vlastně docela obecným způsobem jako je schopná prostě inicializovat ty jednotlivé procesní kroky, že v první fázi vlastně probíhá nějaká detekce věd v tom textu, pak se z toho vyrábí tokeny, to znamená seká se na jednotlivá slova, hledají se kořeny těch slov, zjišťuje se, co to vlastně je zač z gramatického pohledu úhlu věci, to znamená slovesa, podstatná jména a tak dále. No a pak tam je nějaké obohacení, jakože třeba hledají ty osoby. Mohlo by se hledat třeba i datumy, mohlo by se hledat i geografická umístění a tak dále. No a tady vlastně zajímavé ještě na tom je to, že jednak to teda nevyhazuje výjimky, výjimky to prostě chytá jako vnitřně, loguje, může se to chytat těma metrikama a hlavně v momentě, kdy já tady začnu jako procesovat tu pipeline a odkazuju se nějaký objekt, kterým já říkám dokument, tak v tuto chvíli jako se ještě žádná kalkulace nespustila. To se spustí až v momentě, kdy prostě já chci ten výstup vlastně prezentovat navenek. Funguje to trochu podobně jako vlastně Apache Spark, pokud to trochu znáte, tak tam je ten pojem, že transformation action, že jako můžete mít těch transformací mraky, ale do doby, než pustíte nějakou akci, tak se nic nestane. Jo? Takže funguje to úplně stejně. No a pak z toho vlastně vyjde nakonec nějaký takový dokument, který teda oproti tomu poli je tak jakoby strukturovaný, rozbije nám to, ten text do věd, na jednotlivá slova, něco o nich řekne, jakože to je prostě osobní zájmeno nebo sloveso, určí občas, když se zadaří, prostě kořen slova, ale samozřejmě nikdy taky řekne nesmysl, jo? Tady třeba to lema nula, to pochází z té OpenNLP lipky a já to teď nevím, jestli to je jako mým hloupým pochopením toho, jak ta OpenNLP lipka funguje, nebo je to nějaký bug v té knihovně, takže to je třeba věc, kterou budu muset řešit. A ve finále vlastně není to nic převratného, je to jenom prostě tenkej rapper v jazyce Scala, které jsem si vybral prostě proto, že se tím zrovna zabývám. Nicméně tenhle přístup mi tak trochu jako umožňuje rozumným způsobem proniknout do té problematiky, která je dost složitá, těžká, musel bych jako načít hromadu knížek, abych jako pochopil všechny souvislosti. Samozřejmě, že to není nic nového, Spark už tohle dávno má, někdo daleko přede mnou, už před 2-3 lety začal psát knihovnu postavenou nad machine learning modulem ve Sparku, která má krásný obojí rozhraní, můžete tam dělat mraky věcí s tím textem, nicméně mě to přináší prostě osobní ponaučení a prvník do té problematiky a pochopit, jak vlastně ty různé knihovny fungují a čem se od sebe liší. No a mám nějaký další nápady, co dělat dál. Momentálně tam zintegrované pouze s nějakou javovskou lipkou jednou. Rád bych samozřejmě do toho plugnul i ten Python, protože v tom Pythonu je toho mraky a jsou ty knihovny velmi kvalitní. No a rád bych pak vyrobil něco jako smysluplného, třeba tady TimSpan, který jako docela kapacita v zpracovávání velkých dat, má třeba zapálení pro používání Apache NiFi projektu, což je jako taková pipeline pro zpracování dat, má hezký grafický rozhraní, napsal vlastní procesor, napsal vlastní komponentu NLP, která funguje jako jeden z procesorů a je to open source, což si myslím, že dává smysl. Takže něco podobného bych rád já přispěl časem. Tady je odkaz na GitLab, ale to je trochu zbytečný, že to nás zase stejně změní. Takže z mé strany asi všechno, děkuju a pokud jsou dotazy, tak můžeme klidně